Ukež zdravě, Flint, tady to jsou dalšího vejka, no a dneska to bude další Red Bull, a když umřu, vejko skončí. OK, takže, no a dneska nepůjdeme na těch si Green Hills, protože minule jste byli tady prostě, dali jsme nějaký ty pár prvních levelů, ale pak jsme umřeli. A video musel skončit, takže teď jdeme teda na Deep Forest, OK, level 16. Tak, no a že máme tady jednu hvězdičku, OK. Tady je víc jako trošku víc nebezpečí u tady toho, protože tady jsou prostě pily, ninjové, voda, se všechno. Ale snad se nám to nějak podaří bez nějaký ty smrti. Takže dobrý. Tady to vyjumpujeme a tamhle už je pila. Tak počkej, dobrý. Tady projumpuji úplně, tady ty dva zabiju. Tak jo, a tady to prostě vyskočím a je to. Takže, jedna hvězda. První enemák down. Druhý taky. Tak jo, tady to musím zmáčknout. A teď jo, tam bude taková skluzavka kdyby. Tak to přejedeme z kluzavečku prostě.